Napadlo vás, co se jednou stane se všemi těmi starými přístroji a elektrospotřebiči, které máme doma či ve škole, kdy si myslíme pořídit nové, kam s nimi, co se s nimi děje a proč? Naše další recyklování a neúplňme si svět vám pomůže na zajímavých otázek odpovědět. No to je hrozné, už se z toho fakt asi zblázním. To klika s maminka, když vytahová buchtu z trouby, půlka byla připálená, půlka nepočená. Ta trouba je fakt háj. Čím mami, co je to háj mami? Ale to se jen tak říká, když si něco přestane fungovat, že je to háj. A u nás doma je háj snad už úplně všech. Včera se nám pokazila varná konvice. Lednička moc žere, myčka je předpotopní a spotřebuje moc vody a na mikromoce nefunguje display. A taky by se mi líbilo mít novou lepší práčku. Zasnila se a svítosti vyjde do koše, nepovedný koláč. Je, co budeme jíst? Já se na to budu tak těšila. Udělám ti toustí, ten máš ráda. Vytáhla toustovač a strčila šumu do elektrické zásuvky. Svak. Zásuv se to zajskřilo a obě ucítě slavý kouř. A teď ještě odešel toustovač, to snad není ani možná. A kam odešel, mami? No, to se taky jen tak říká, když je něco staré a přestane fungovat. Tati, tati. Odešel toustovač a trouba v háji. Co pak se stalo? No co, spálila jsem koláč a skořil toustovač. Vždyť víš, všechno je staré a přestávala fungovat. Já vím, ale musíš ještě pár měsíců vydržet, než nám přijde udělat tu rekonstrukci. Pak koupíme všechno nové. No, už to opravdu nemůžu dočkat. Tak nic, dneska budete mi večeře, že nechal se salát. Ozval se zvonek. Kačenko, víš otevřít, já mám masné ruce a táta je v koupelně. Babi, dědo, ahoj, my brzo budeme mít novou kuchyni. A krásnou. A maminka říkala, že všechno vyhodíme a koupíme všechno nové a krásné. A všechno říká, že mami. A nepovídej, to je mi překvapení, jak to? No, pokazal se toustovač a trouba spálila koláče. Maminka říkala, že lednička prý moc žere. Dědo, co žere lednička? To se jen tak říká. Víš, když už je stará, potřeba z elektřiny a stojí tak moc peněz. No počkej, to chceš opravdu hodit všechny spotřebiče, děti, co fungují? No přeci nebudeme v nové kuchyni nechávat staré hrát. Víte, že máme objednanou rekonstrukci. Ale že některé věci ještě fungují, je jich škoda. Prosím, jaká škoda. Funkční možná jsou, ale už nemoderní a neúsporné. No ale třeba se to jednou ještě může někomu nebo k něčemu hodit. Žádné vyhazovat. Radši to pak všechno odvezme na chalupu. Ani nápad. Budou tam překážet a rezivy. Vyhodíme to všechno. Odvezu to. A tati, kam se to vyhodí? Do popelnice? No do popelnice asi ne. Tam by se sporák a do lednička nevešte. Odvezu to do zběrného dvora. To mi říkal Honzí, že s tatínkem mezi